V dalším díle našeho datového cyklu se podíváme na oblast zemědělství a dotací a ukážeme si, co všechno můžeme a také nemůžeme zjistit díky tomu, že je dnes možné svobodně nahlížet do smluv státních subjektů. Jako pomůcku použijeme známý holding, označovaný za největší českou zemědělskou společnost a největšího českého příjemce evropských dotací. Ten je také, jak známo, vlastněný předsedou hnutí ANO panem Babišem a dočasně uschovaný ve dvou svěřeneckých fondech, odkud si ho pan Babiš po skončení svého vládnutí zase vyzvedne. Pan Babiš je také současně 6. měsícem předsedou vlády a jeho hnutí už tedy 6. měsícem ministerstvo zemědělství ovládá. Což je ještě jeden důvod navíc k tomu, abychom se na zemědělství v registru smluv podívali a Babišův uschovaný holding použil jako modelový příklad. Ke zjištění, jaké má smlouvy se státem, jsme pak použili web Michala Bláhy Hlídač státu. V registru smluv jsou víceméně všechny smlouvy mezi státními úřady, státem, samosprávami a soukromými firmami s několika výjimkami. Nejsou tam malé smlouvy, nejsou tam smlouvy malých obcí. Těch výjimek je samozřejmě víc, ale tohle jsou ty největší výjimky. Hlídač státu je nadstavba nad registrem smluv. Bere data z registru smluv a doplňuje o informace z dalších rejstříků, z obchodního rejstříku, z dalších obchodních rejstříků a provazuje s osobami, které v těchto firmách pracují a mají nějaký vztah k politice. A dávají všechny tyto informace do kontextu. Pokud tedy klikneme v hlídači státu na pana Babiše, vyskočí nám i všechny s ním spojené společnosti a také jejich případné smluvní vztahy se státem. Snadno tak třeba vidíme, že co do částek u smluv, je nejvýnosnější společností tohoto holdingu Lesnický Uniles. Ten s menším Votam Forestem získává velké zakázky z českých státních lesů, co pod ministerstvo zemědělství spadají. Po detailnějším zkoumání nám pak dále vyskakuje také to, že holding má dlouhodobě v nájmu značné množství pozemků od státního pozemkového úřadu. Ten pod zemědělství spadá také. Bude asi jen náhodou, že jak ředitelka pozemkového úřadu, tak i ředitel českých státních lesů, oba dříve jmenovaní do funkce KDU-ČSL, během 6měsíčního vládnutí Babišovy vlády bez mandátu ve funkci shodou okolností skončili. Pod oblast zemědělství pak také spadají dva dotační fondy, co musí své dotační smlouvy povinně zveřejňovat. Díky tomu se dočteme, na co přesně peníze jdou, nebo jakých částek z celkového objemu nákladů se dotace týkají. Například u dotací Státního zemědělského intervenčního fondu si tak můžeme dohledat, že peníze u společností z Babišova holdingu v minulých letech šly například na stavbu nových budov používaných na chov zvířat nebo na investice do nových technologií. Necelou polovinu až polovinu z každé investice si příjemce dotace platí ze svého. A zbývající dotovaná částka se pak u všech smluv dělí téměř půl na půl mezi české a evropské dotace. U dotačních smluv pak musíme zmínit jeden zásadní nedostatek. I když toho vidíme hodně, ani dnes nevidíme všechno. Co se týká dotací, tak obvykle rozhodnutí o dotaci není bráno jako smlouva, jako smluvní vztah, tudíž tyto informace v registru smluv nejsou, ale jsou zde informace o smlouvách, které s dotacemi například nepřímo souvisí. Typicky jsou to smlouvy o dotaci na podporu například pojištění zemědělských produktů nebo podpora na splácení úroku z půjček, které se týkají zemědělských podniků. I z dostupných dotačních smluv ale může vypadnout ledacos. Například Michal Bláha si při chystání se na natáčení tohoto dílu všiml zajímavé věci týkající se dalšího dotačního fondu, co zemědělcům mimo jiné pomáhá s pojištěním zvířat a plodin. U dvou dotačních smluv totiž v příloze našel i podmínky k udělení oné dotace. A v těch je uvedeno, že tyto peníze mohou dostat pouze malé a střední podniky. Což Babišův podnikatelský moloch, jak známo například z kauzy Čapí hnízdo, není. Tomu, že velké podniky tuto dotaci neměly získat, by ostatně napovídalo i to, že na konci letošního března a již za vlády hnutí ANO došlo ve fondu ke změně. Jako novinka bylo totiž vyhlášeno to, že nově na toto pojištění budou moct velké podniky dosáhnout, z čehož by logicky mělo vyplývat, že do této chvíle na něj dosáhnout nemohli. Pak zde ovšem současně vzniká otázka, jak mohly tyto dvě společnosti dotace v minulých letech získat. Zeptali jsme se tedy na ministerstvu zemědělství, jak to je. A ačkoliv nám na jiné otázky ochotně odpověděli, tato zůstala bez odpovědi a byli jsme odkázáni přímo na dotační fond. Ani ten nás ovšem moc neuspokojil a poskytl nám pouze obecnou odpověď v tom smyslu, že všechny dotace poskytuje podle zákona. Do třetice jsme tedy ještě požádali o informaci k těmto dvěma smlouvám také tiskového mluvčího holdingu Agrofert.
Ten uvedl, že obě společnosti jednoznačně dotace dostat mohly. Nicméně na naši žádost, aby to nějakým způsobem doložil, už žádná odpověď nepřišla. Zda se nám tedy zcela mimochodem povedlo najít dotační pochybení, nebo je všechno v pořádku a na dvě zmíněné společnosti se vztahovala nějaká nám neznámá výjimka, se tedy zatím zjistit nepovedlo. Michal Bláha se věci nicméně bude věnovat i dál. Jak jsme si tedy ukázali, i přes nedostatky můžeme nově díky zveřejněným smlouvám mapovat mimo jiné i velkou část dotačních vztahů mezi státem a soukromými subjekty, nacházet eventuální dotační pochybení, nebo třeba také sledovat, kde vznikají, nebo by hypoteticky mohly vznikat případné střety zájmů. Zakončit tento díl můžeme třeba tím, že popřejeme všem hlídacím psům demokracie, tedy třeba investigativním a datovým novinářům, nebo zdravě zvídavým občanům, aby se i jim povedlo nacházet s nově zpřístupněnými smlouvami, nejen v oblasti zemědělské, ale i dalších, věci společensky zajímavé a podstatné.